Odpoledne jsem si říkal, ty vole, dneska se mám až nějak moc dobře, život je super, je čas se trýznit, je čas udělat si bolest. Dneska mě na pustil jsem si Check Clouda, jak hraje Resident Evil 7. Je tam zajímavý bonus na konci. Ty píčo, vydržel jsem asi tak 30 minut normálně a jako opravdu ty vole, měl jsem dost. Takže čete, jako tenhle Resident Evil je úplně jiný než ten původní Resident Evil. V původním Resident Evilu jste chodili po baráku a museli jste hledat klíče a to bylo celý, to byl ten core gameplay. Tady běháte po baráku a... No jo, hledáte klíče. No jestli ten Revelation, ten se tam dostavil. Pak ty vole, přišlo.